Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi zahájit tiskovou konferenci po dnešním měnově politickém zasedání Bankovní rady České národní banky. Vítám zde guvernéra České národní banky Jiřího Rusnoka, kterého zároveň na úvod požádám, aby přednesl prohlášení Bankovní rady po dnešním zasedání, které shrnuje důvody rozhodnutí ohledně nastavení úrokových sazeb. Pane guvernére, máte slovo. Děkuji za slovo, hezké odpoledne i ode mě. Já vás tedy seznámím s výsledkem a průběhem dnešního jednání Bankovní rady k otázkám nastavení měnové politiky. Tak Bankovní rada České národní banky na svém dnešním jednání rozhodla ponechat úrokové sazby na stávající úrovni. To znamená, dvoutýdenní repo sazba zůstává na 2%, diskontní sazba na 1% a lombardní sazba na 3%. Pro toto rozhodnutí hlasovalo 5 členů bankovní rady, 2 členové hlasovali pro zvýšení úrokových sazeb o 25 bazických bodů. Rozhodnutí se opírá o srpnovou makroekonomickou prognózu a o vyhodnocení informací získaných od jejího zpracování. Stávající prognóza očekává, že inflace zůstane ve zbytku letošního roku nad 2% cílem, avšak stále v jeho tolerančním pásmu. Začátkem příštího roku se začne snižovat a do blízkosti cíle se dostane na horizontu měnové politiky, tedy ve druhé polovině příštího roku. S prognózou je konzistentní mírný nárůst domácích tržních úrokových sazeb ve druhé polovině letošního roku, následovaný jejich poklesem v příštím roce. Bankovní rada na svém dnešním jednání vyhodnotila rizika srpnové prognózy inflace na horizontu měnové politiky jako poměrně výrazná, a to oběma směry a v souhrnu jako lehce proinflační. Pokud je o vnější předpoklady prognózy, tak zde se mírně snižuje výhled růstu výrobních cen i růstu HDP v eurozóně pro letošní a příští rok. Výhled spotřebitelských cen eurozóny se prakticky nemění. Tržní výhled sazeb tříměsíčního Euriboru se na delším horizontu lehce posouvá do zápornějších hodnot. Tržní výhled ceny ropy Brent se koncem srpna snížil. Po korekci vyvolané útoky v Saúdské Arábii se tržní výhled vrátil zhruba na předpoklad srpnové prognózy ČNB. Kurz eura vůči dolaru se posunul k mírně slabším hodnotám, nicméně i nadále se předpokládá jeho lehké posilování, čili eura vůči dolaru. Tak zpátky domácí věcem. Inflace se v dosavadním průběhu třetího čtvrtletí pohybovala v těsné blízkosti horní hranice tolerančního pásma našeho 2% cíle. Nacházela se přitom mírně nad prognózou, a to především vlivem vyšší jádrové inflace. Ve stejném směru působil v srpnu rychlejší než očekávaný růst cen potravin a v obou prázdninových měsících pak i mírnější pokles cen pohonných hmot, než předpokládala prognóza. Pokud je o prognozu regulovaných cen, tak ta se naplnila podle předpokladů. Česká ekonomika rostla ve druhém čtvrtletí stejným tempem jako v předchozím čtvrtletí, což odpovídalo prognoze. K odchylkám přitom došlo v případě některých složek poptávky. Vyššího příspěvku, než bylo očekáváno, dosáhl čistý vývoz, a to jak vlivem o něco silnějšího růstu vývozu zboží a služeb, tak v důsledku mírnější dynamiky celkového dovozu. Také růst reálné vládní spotřeby předčil prognózu. Za ní naopak výrazně zaostala hrubá tvorba kapitálu, a to především v důsledku znatelně slabší dynamiky
fixních investic. Mírně nižší byla také tvorba zásob. Prognóza spotřeby domácnosti se zhruba naplnila. Aktuální ekonomické údaje signalizují pokračování solidního ekonomického růstu i v letošním třetím čtvrtletí. Naznačují to jak červencové údaje o maloobchodních tržbách, tak i stále příznivá data ze stavebnictví. Průmyslová výroba sice v červenci po sezónním očištění mírně meziročně poklesla, ale tento vývoj byl doprovázen růstem nových zakázek v tomto odvětví. Trh práce. Míra nezaměstnanosti se v souladu s predikcí stabilizovala, růst zaměstnanosti zpomalil oproti prognóze výrazněji. Počet volných pracovních míst se vlivem přetrvávající silné poptávky po práci udržoval na vysoké úrovni. Růst mezd v tržních odvětvích ve druhém čtvrtletí lehce zvolnil, což odpovídalo prognóze. Mzdová dynamika v této sféře nicméně zůstává nadále vysoká a odráží především pokračující napětí na trhu práce. Mzdy v netržních odvětvích se přitom zvyšují ještě vyšším tempem a jejich růst ve druhém čtvrtletí překonal prognózu. Kurs koruny vůči euru se v dosavadním průběhu třetího čtvrtletí pohyboval v intervalu 25,50 až 26 korun za euro. Jeho průměrná hodnota 25,70 za euro je oproti stávající prognoze pro třetí čtvrtletí o 30 haléřů slabší. Koruna je nadále výrazně ovlivňována globálními faktory. Domácí úrokové sazby na peněžním trhu jsou mírně pod prognózou. Shrneme-li tedy podstatné údaje o aktuálním vývoji české ekonomiky, můžeme konstatovat, že prognóza hospodářského růstu se převážně naplňuje, s tím, že růst cen a mezd je mírně rychlejší a domácí měnové podmínky uvolněnější. Bankovní rada vyhodnotila rizika stávající prognozy inflace na horizontu měnové politiky jako poměrně výrazná, oběma směry výrazná, jak pro inflační, tak protiinflační v souhrnu, ale když vezmeme oba ty protichudné faktory nebo směry působení, tak se domníváme, že teď ta rizika jsou lehce proinflační. Ve směru vyšší inflace i úrokových sazeb působí slabší než prognozovaný kurz koruny ve třetím čtvrtletí, který může i nadále přetrvávat. Proinflační vliv kurzu je přitom částečně kompenzován snížením očekávaného růstu cen průmyslových výrobců v eurozóně. Vedle toho přetrvává riziko případného výraznějšího zpomalení růstu zahraniční a návazně domácí ekonomiky. Nejistotami zůstávají dopady protekcionistických opatření ve světovém obchodě a jako už tradičně neřízený Brexit. Ve světle lehce proinflační celkové bilance rizik prognózy bankovní rada diskutovala o možnosti zvýšit úrokové sazby. Nakonec po delší diskuzi převážila preference ponechat sazby na stávající úrovni. Nicméně předpokládáme, že se k této debatě vrátíme na příští měnové zasedání, kdy už budeme mít dispozici také novou prognózu. Děkuji vám za pozornost a jsem připraven na vaše dotazy. Děkuji. Bloomberg. Dobrý den, Krištof Chamonikola z Bloombergu. Pane guvernére, já bych vás poprosil, jestli nám můžete trošku víc přiblížit tu dnešní debatu, konkrétně ti dva pánové, kteří hlasovali pro zvýšení sazeb, jaké byly jejich argumenty, v čem se pro ně změnila situace oproti předchozím zasedání, kdy oni hlasovali pro ponechání sazeb a pro to vyhlazování té trajektorie, o kterém jste minule mluvili. A samozřejmě, jaké byly ty protiargumenty, které vás nakonec vedly k tomu ponechání. Případně, jestli můžete naznačit do budoucna, co by to mohlo znamenat tady ta debata. Děkuji.
Ano, děkuji za dotaz. Tak ta debata byla vedena tím, že to vyhodnocení stávající situace oproti minulému zasedání ukazuje, že se více prohlubují ta rizika spíše proinflačním směrem, než ta protiinflační. Zatím v tuto chvíli tak to hodnotíme. Když to shrnu, tak ekonomika stále si udržuje solidní dynamiku, myslím česká ekonomika. Ta dynamika je víceméně odpovídá prognóze, tak jak jsme ji předpovídali už v srpnu, čili jsme pořád někde na tom tempu růstu 2,6-2,7. Ovšem máme o něco rychlejší růst cen, než jsme očekávali, a máme také slabší kurz, než jsme očekávali. Nejvýraznější odchylka se dá říct, že je asi u toho kurzu. A samozřejmě slabší kurz znamená uvolněnější měnové podmínky, a to v situaci, kdy domácí inflační tlaky neochabují, a naopak z kontextu vývoje trhu práce, růstu mest, se zdá, že jsou značně robustní, a zároveň ještě nepozorujeme nějaké viditelné signály, že by česká ekonomika ochlazovala. Takže na základě této úvahy a na základě příslušných jaksi propočtů modelových, samozřejmě modelových taky kalkulací, se jevil ten návrh na jedno zvýšení sazeb o tu minimální úroveň těch 25 bazických bodů jako opodstatněný. Prostě prognoza vlastně s tím jedním zvýšením sazeb už od toho srpna, možná i dříve v jiném kontextu, počítá. Jo? Takže vlastně ten návrh je logický z tohoto pohledu. Na druhé straně samozřejmě proti tomu vystupují ty argumenty, které říkají, ano, to všechno platí, nicméně situace v okolí je krajně nejistá, dříve nebo později se projeví v české ekonomice zpomalování růstu nebo jeho úplné dokonce zastavení či drobný pokles z našich klíčových partnerských ekonomikách eurozóny, to znamená primárně samozřejmě německé ekonomice největší váhou, ale vidíme to ochabování i v jiných ekonomikách, vidíme výrazné snížení tempa růstu třeba i na Slovensku a v odhadech slovenských institucí. Takže to je ta část té argumentace, která říká, počkejme, není žádný akutní problém s tím, že máme dočasně trochu vyšší tlaky inflační a jsme nad cílem někde v té horní části tolerančního pásma, protože by bylo trochu možná ukvapené teď zvýšit sazby a potom za nějakou dobu poměrně krátkou následovat zase rychle s opačným směrem s těmi sazbami. Takže je to argument o určitém vyhlazování té křivky, je to samozřejmě argument o určité stabilitě, o tom, co vzít více v úvahu. Samozřejmě náš mandát je primárně cenová stabilita, takže to nelze pominout, a pak je to o takovém tom vážení na vahách poměrně lékárnických, co je v konkrétním čase větší riziko, jestli se obáváme nějakého narušení těch ukotvených inflačních očekávání. Zatím spíše zněla jednoznačně
měl názor, že to nehrozí, že tím prostředím, kterém jsme začleněni, i když se dost od něj teď momentálně podle čísel lišíme, tak spíš prostě bojujeme s neinflací než s inflací, takže ta obava na to, že se nám rozjede nějaký, řekněme, méně kontrolovaný vývoj, pokud jde o ceny, byla menší než ta obava z utlumování hospodářského vývoje v okolí. Tak kdybych to tak jako velmi jednoduše zhrnul, tak asi tyto dva póly tam vystupovaly. Nebyla to jednoduchá debata, ten poměr 5:2 ji částečně vyjadřuje a potvrzuje jenom to, co jsme, myslím, i komunikovali, nebo kolegové komunikovali, že rozhodně to nebyla debata o tom, jestli budeme snižovat sazby. Jo? To byla prostě velmi vyrovnaná debata o tom, jestli je zvýšit mírně, anebo jestli je zachovat. Děkuji. Další dotaz. Reuters. Robert Mayer, Reuters, dobrý den. Já bych měl dotaz k tomu, vy jste v té úvodní fázi říkal, že právě ta debata teda dneska byla a že se k ní pravděpodobně vrátíte na tom příštím zasedání. Chtěl bych se zeptat, jestli mezi tou většinou 5 členů, kteří dneska hlasovali pro stabilitu sazeb, jestli tam eventuálně v té debatě zaznívalo, co by eventuálně potřebovali vidět, aby své rozhodnutí příště posunuli směrem k tomu zvýšení. Jestli tam zazněly nějaké jako argumenty v tomhle směru. Děkuju. Tak asi zazněly, ale teď možná nebudu úplně specifický, nebudu si to úplně pamatovat. Tak samozřejmě byla tam určitá nejistota, nakolik to dnešní nezvýšení znamená riziko toho neplnění našeho mandátu na horizontu měnové politiky. Jo. Jestli to, že dnes nezvýšíme, tak jak by model naznačoval a už to po nás chtěl minule, vlastně my jsme i minule vlastně ten model jakoby neposlouchali, tak jestli další rozhodnutí tohoto typu, jak by se dalo případně kvantifikovat to riziko, že potom na tom horizontu té měnové politiky to uvidíme v nějakém dlouhodobějším neplnění našeho cíle. Tak to si myslím, že tak jako asi nejvíc ty, kteří byli méně jaksi rozhodnuti pro něco měnit, tak to je možná odrazovalo nejvíc. No? Prostě vidět větší jistotou to, jak se ty věci poskládají už s novými daty, přece jenom teď pracujeme pořád s tou srpnovou prognózou, samozřejmě nějakým způsobem aktualizovanými daty, co mezidobí vznikly, ale v mezidobí se odehrála spousta věcí, ty věci se mění dennodenně, takže takové, bych řekl, tohle to asi byla taková nejsilnější jako obava z toho zvýšit ty sazby teď. Děkuji za odpověď. Další dotaz, Česká televize. Dobrý den, Jakub Musil, Česká televize. Přece jenom je ve hře v nějakém kratším výhledu, řekněme příštího roku, i snížení sazeb a za jakých okolností byste si to dovedl představit? My nejsme v situaci, kdybychom avizovali něco dlouho dopředu. Zatím ta vývoj makroekonomický a jak tedy z hlediska růstu ekonomiky, tak z hlediska velmi, řekněme, napjatého trhu práce s velmi nízkou mírou nezaměstnanosti a s nedostatkem pracovních sil, se 100 000 neobsazených pracovních míst, a s inflací, která je vehementně nad cílem a už delší dobu, a se situací, kdy kurz je pod našimi očekáváními, čili kurz sám o sobě uvolňuje ty měnově politické podmínky i bez snižování sazeb, tak já na nějakém dohledném horizontu nevidím důvod pro tento směr pohybu úrokových sazeb, ale
našem řemesle platí nikdy neříkej nikdy. Samozřejmě já nevím, co se stane, sejdou se všechna ta rizika, která, jak jsme konstatovali, narůstají co do jejich potenciálního účinku, Brexit, obchodní války, další nějaké politické nestability, do toho se může objevit něco na nějakých globálních komoditních trzích a tak dále. Takže to se nedá nikdy vyloučit, ale zatím, pokud se tato zatím rizika nebo nejistoty nenaplňují nějak naplno, rozhodně ne, tak nevidím. Myslím si, že v dalších zasedáních měnových, jak už jsem avizoval, budeme znovu debatovat spíše o tom, zda sazby ponechat či zvýšit, ale říkám, náš výhled je krátkodobý, jo? To jako náš výhled je tak rok dopředu, to, co můžeme trochu seriózně říct, co bude dál, to se uvidí. Děkuji, další dotaz. Patria. Dobrý den, Jana Knechtlová, Patria Finance. Já bych se chtěla zeptat, pane guvernére, čím si vysvětlujete takový kontrast ve výkonnosti české a německé ekonomiky? Děkuji. Já si ten kontrast vysvětluji poměrně jednoduše. Podívejte, my jsme velmi propojeni s německou ekonomikou a to propojení se nestratilo a nestratí se jen tak. Samozřejmě u nás se sešlo několik okolností, které zejména v tomto roce vystupují mimořádně příznivě a tlumí ten jistý již nastávající pokles nebo ochabnutí vnější poptávky, zejména spojené tedy s tím německým zpomalováním. Takže ano, průmysl má o něco méně, řekněme, zakázek a není tolik přehřátý, jako byl donedávna. Taky je to o tom, že klesají třeba zakázky možná i z Německa, a znamená to u mnoha těch podniků, že vlastně jim klesá zásobník nenaplněných prostě zakázek, ale neklesá jim ta reálná výroba, protože řadu těch zakázek nebyli schopni plnit z různých důvodů, zejména samozřejmě nedostatku pracovních sil a některých dalších. Další věc je ta, že nám mezidobí za posledních 5 let historicky na rekordní úrovně vystoupala zaměstnanost, a rostou nám už asi vlastně 4., 5. rokem mimořádně rychle mzdy. Když to sečtete, tak ten mzdový balík, ten wage bill, prostě roste nebývalé. Samozřejmě se to musí projevit, zvláště po čase, a myslím, že tento rok je toho jako vrcholem, do toho, že dramaticky roste domácí spotřeba. Ta domácí spotřeba je schopná po jistou dobu vyrovnávat pokles té výkonnosti té ekonomiky v té průmyslové části. Prostě my, samozřejmě v mezidobí se také pomalu mění struktura české ekonomiky, spíše váha průmyslu pomalu klesá, spíše nabývají na významu služby, ať už tržní či netržní povahy. Daří se relativně stavebnictví, což souvisí samozřejmě zejména s veřejnými zakázkami a s bytovou situací, či s určitým boomem prostě v oblasti bytové výstavby. A máme rok, ve kterém z hlediska makročísel prožíváme jistou mírnou fiskální expanzi. Zhruba řádově, jestli se nepletu, kolem 0,4% HDP je fiskální impuls, protože se prostě sešly ty výdajové stimuly typu zvýšení důchodů, vysoký růst mezd, solidní růst veřejných investic a další věci, které souvisí třeba s cyklem evropských fondů. Takže když se tyhle ty věci vemou dohromady, tak oni jsou schopni zatím vykompenzovat tu pomalu klesající, řekněme, v minulosti velmi vysokou poptávku, která šla zvenčí, zejména tedy z té německé ekonomiky. Nicméně, podle mého soudu, je to můj spíš privátní jaksi dojem, to, že by se přetrhaly naše jaksi vazby na německou ekonomiku a určité
určité souladění prostě těch cyklů, to si myslím, že se nestalo a nestane, že to přijde jenom s určitým zpožděním, kdy pocítíme v české ekonomice to zpomalování v Německu. Děkuji. Ještě nějaký dotaz? Roklen? Jaroslav Pruchan, Roklen, dobrý den, pane guvernére. Já bych se chtěl zeptat, v nedávných komentářů členů bankovní rady zazněla i možnost prodeje části výnosů z devizových rezerv ČNB. Probírala bankovní rada toto téma na dnešním zasedání? Děkuji. Neprobírala, to nebylo součástí a my k tomu budeme mít teprve nějaká jednání s experty a postupně se budeme nad tím zamýšlet. To není nic, co bychom museli řešit akutně a ani měnová situace nás k tomu v žádném případě zatím nijak jaksi nenutí. Takže ne, neprobíhala. Má ještě někdo nějakou otázku? Zdá se, že ne. Dovolte mi tady ukončit tuto tiskovou konferenci, poděkovat vám i panu guvernérovi za účast, za vaše dotazy a za odpovědi. Děkuji a budu se těšit při příští příležitosti v listopadu opět na viděnou.